Obsahem první lekce bude seznamování. Úplně na začátku je potřeba si ujasnit, jestli si s dětmi budete tykat nebo vykat. Každopádně oni se musí naučit obě dvě ty formy. Když si s nimi vykáte nebo tykáte, tak musíte mít pro tu druhou formu nějakého parťáka. Pokud jste ve třídě sami, tak můžete využít maňásky anebo vystřižené postavičky. Maňásky můžete použít pro jakoukoliv věkovou kategorii. Ale pokud se s tím necítíte úplně komfortně, stačí vytištěné postavy. Já používám pro vykání pana dvořáka, který dětem vždycky tiká, ale oni jemu musí vždycky vykat. Pro tykání používám Filipa, který si s dětmi vždycky tiká a oni mu tikají stejně tak. Teď se podíváme na to, co je obsahem první lekce. Obsahem první lekce jsou různé seznamovací fráze je potřeba zapsat na tabuli formou dialogů. Takže například, jak se jmenuješ? Já jsem Eva. Nebo odkud jsi? Já jsem Z. A seznam států, ze kterých děti pocházejí. Nebo kde bydlíš? Bydlím V. A město, případně celá adresa, na které dítě bydlí. Stejně tak další fráze, které vidíte. Vždycky formou dialogu. Až se toto dítě osvojí, tak můžeme přejít k třetí osobě a zkoušet se ptát na spolužáky kdo to je a ukazovat na spolužáka, který sedí vedle. Takže například, kdo to je? To je Emil. Kde bydlí? Bydlí v Olomouci. A odkud je? Je z Ukrajiny. Teď se podíváme na to, jak by se to seznamování dalo pojmout. S mladšími dětmi můžeme použít flipchart, velký papír, který položíme na zem a děti na něj mohou obtisknout ruku. A potom si na ním můžou napsat jméno a pak se takto seznamovat. Flipchart stejným způsobem můžeme použít i pro starší děti, jenom si tam nebudou obtiskávat ruku, ale psát své jméno a další informace, o kterých jsme mluvili. To znamená, odkud jsou, kde bydlí, kolik jim je roku. Takže tam pod sebou bude například Filip z Ukrajiny v Brně 13. A tento papír potom můžeme použít pro samostatné mluvení těch dětí, které se sami představí v souvislém projevu, anebo potom na otázky, kdy se budeme ptát toho sousedního žáka, a on bude číst informace z toho flipchartu. Dále můžou děti ruku obkreslit, vystřihnout a domalovat ji jako postavičku. S pak budou předvádět rozhovor nebo to představování, takže budou mluvit s postavičkou v ruce a představovat se. Pro starší žáky můžeme použít vizitky. Ukážeme jí vzor, jak vizitka vypadá a co by tam mělo být a žáci si ji potom vyrobí. Zase tam můžou napsat jméno a další informace o sobě a pomocí vizitek se potom představovat. Můžeme z vizitek také vyrobit koláž a použít ji potom při opakování v dalších hodinách. Pro seznamování a procvičování můžeme použít hru Kdo to je. Hra vypadá následovně. Jeden z žáků se otočí ke třídě zády. Před ním na tabuli jsou napsaná jako pomůcka jména. Potom učitel vyvolává jednotlivé žáky a ti říkají nějakou frázi, kterou už umí, ale ne svoje jméno. Například takto: Já bydlím v Ostravě. Žák, který stojí zády, musí typnout jméno na základě toho, co má napsáno před sebou. Hmm, to je Mirek. Ne. To je Anička. Ne. To je kača. Jo! Ah. Ta jména potom postupně můžeme vymazávat a zkoušet, jestli už si sebe navzájem pamatujeme.